Poprosím tedy Jaroslava Hanáka, prezidenta Svazu průmyslu, Jana Wiesnera z Konfederace zaměstnavatelských a podnikatelských svazů a Pavla Kavku, prezidenta České manažerské asociace. Ten by měl mít ty důležité desky a prozradit nám, kdo tedy letos vstoupí do síně slávy za zásluhy, které jsem tu jmenovala. Dámy a pánové, do síně slávy vstupuje inženýr František Jezdinský, kandidát věd. Dámy a pánové, do manažerské síně slávy dnes uvádíme z rozhodnutí vyhlašovatelů soutěže manažer roku inženýra Františka Jezdinského, kandidáta věd, jak jsem již předeslal. A to za jeho zásluhy jednak o vznik České manažerské asociace a jednak o založení soutěže manažer roku. Navíc se letos v dubnu dožil v obdivuhodné svěžesti významného životního jubilea 90 let, k čemuž mu upřímně blahopřejeme. Já se připojuju ke gratulaci a když dovolíte, pohledem do Jana, čeho si vážíte z manažerských zkušeností, řídících zkušeností na té staré škole, kterou jste prošel a co byste poradil těm mladým? Víte, ta manažerská profese není jenom řízení, jenom rozdělování úkolů a vedení pracovníků, ale nese sebou také veliký závazek sociální, závazek etický, závazek společenský, takže řídící pracovník musí se rozhlížet nejenom na to, aby získal co nejvíce zisku, ale taky, aby ta jeho činnost, aby byla společensky užitečná a aby byla dobrá. Děkuju vám. Jak jednoduše to lze říct. Děkuju a gratuluju.